OK, dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa. Dámy a pánové, tentokrát bych vás poprosil, nebo respektive jak chcete, ale máme tady vlastně už předposlední díl reálného života gangster, takže pokud vás tady ta série někdy bavila a pokud ji chceme trošku uctít, tak bychom mohli dát 1000 lajků tady té série. A bude to teda předposlední díl, no a co nás dneska čeká, dámy a pánové. Máme tady teda M5, auto, BMWčko, jo. M-paket, znáte to, jasný, dobrý, všechno. No a aktuálně nás čeká jedna taková akce a... nebo respektive takhle, dneska nás čekají dvě dost akční akce. Akční akce, Atlete, to je teda výraz zase spojení, OK. První akce bude na filmové premiéře vlastně zabít nejznámějšího herce v Los Santos, který má právě konexe s mafií, která vede tady to celé město. Takže a, sakra, teď jsem trošku naboural, nevadí, ale náš úkol vlastně bude v dnešním díle převzít tak trošku kontrolu nad městem a celý to už konečně ukončit. Takže první věc, co uděláme, je, že zajedeme na tu premiéru. Už jsme teda u ní, ale budeme muset nějak vymyslet, jak toho borce zabít. Já nevím, jakoby dobrý. Máme dva způsoby. Buď normálně na blízko, jo, face to face, ho potkat a střelit mu to, prostě nastřelit ho do těla, třeba brokovnicí, anebo ze střechy snajperkou. No, takže uvidíme, jak to půjde. Já se mrknu tady, už vidím odsaď, že tady máme 3 policajty a tím to určitě nebude končit, jo. Budeme tady mít i nějakou osobní sekuritku určitě, tady máme 3 policajty teda. Ty se tady vybavujou, OK. Jako 3 policajti by nebyly problém, jo, ale uvidíme, počkejte, tady máme další 3. A tamhle ten čedivej, mohli jste ho zahlídnout, byl vlastně náš target neboli cíl. Tady vidíme nějaký bodyguardy, OK, dobře. My samozřejmě můžeme jakoby dovnitř, protože máme stupenku na tu premiéru, sem nejdou jenom hvězdy. A tady ten borec před náma se podle mě zatoulal, ten vůbec neví, co se tady děje. No a jdem se na to teda mrknout, no, takže... no, já to nevidím face to face, protože nemáme tady zase tolik té sekuritky, ale zase na druhou stránku ta sekuritka je vlastně, já nevím, sestavená ze všech stran, jo. Takže my kdybychom ho střelili, tak nemáme šanci to přežít, protože do nás budou šít ze všech stran, jo. Tamhle 3 policajti, tady nějaká sekuritka u limuzíny, na druhé straně sekuritka. No, já si myslím, že tudy to nepůjde úplně, jo. Tady je náš cíl, ten ještě neví, co se na něj kuje. A ještě přemýšlím tady tady za tou stěnou? Ne, tady ne. To by nešlo. Ne. To nepůjde, takže já si myslím, že se přesuneme na střechu a budeme to nějak jako vykoumat z té střechy, no. Tak, nasedneme tady do naší krásné M5 a teď přemýšlím teda, kudy my se tam dostaneme. Ukažte, tady je ulička, jo, aha, dobře, to je teda velká a dlouhá ulička, tady to nikam nevede, ale pozor, tady máme parking a parking, počkejte, tak vydržte, když pojedeme nahoru v tom parkingu, tak co, kam se dostaneme? Jo, ono to moc pater nemá, ale OK, super, vidím tady žebřík, tak to je pecka, tam bychom se mohli někam dostat. Nicméně ještě předtím, než tam budeme líst, musíme vyhnat tady ty lidi. Tamhle ten v tom zeleném je nějaký vytrvalej, ostatní už asi pochopili, že mají odejít. Ale dobrý, počkejte, tak odešel. Jinak všimněte si, že jsou tady samý Ameriky, jo, tady stojí, jakoby... dodge a takovýhle věci, jo, takže počkejte, lezeme po žebříku a jdeme to nějak vymyslet. Já doufám, že budeme mít nějaký jako dobrý výhled na tu scénu té filmové premiéry, takže počkejte. Vezmeme si snipu a počkejte, s kontrolem ještě se tady někde, ne, tady nikdo to ani nehlídá jako ze střechy, no, hodně to podcenili podle mě. Jo, výborně, no, tak to je super, tak vidíme úplně krásně. A úplně přesně vidíme na tu filmovou premiéru, takže jdeme na to, dámy a pánové, a odstřelíme tady toho borce, takže pojďme, 3, 2, 1, BUM! Aj, až jsem to slyšel, jak to... Tak počkejte, dobré, nic, nebudeme, necháme je bejt. A rychle pryč, takže rychle utíkáme odsud pryč, jelikož tady to samozřejmě bezpečný úplně není. A jdeme do našeho auta, no tak tady to šlo docela hladce. To se až divím, že to jako bylo hodně v pohodě, co? to se mi zdálo teda extrémně v pohodě, nicméně teď možná ty policajti po nás půjdou docela jako fest, ale doufám, že to bude dobrý. Tak a sakra, ježišmarja. No tak teď se mi srazil, to nebylo úplně dobrý, ale furt máme 2 hvězdičky, což se docela divím. Já už bych tady při tom tempu měl mít tak 3, ale zatím to vypadá, že v pohodě. Tak pojďme, ztratíme se tady někde v uličkách, rychle Frankline, jeď, prosím tě, Ježíši Kriste. Já fakt taky jako neumím řídit, tak počkejte, co tady, jo, tenhle ten, počkejte, tak rychle ho předjedem. OK, tak teď to bude mega těsný, jestli nám to vyjde, podívejte se, on už jede po té hlavní, ale dobrý, stihli jsme to a dostali jsme se mimo jeho oblast hledání, takže dobrý. A vypadá to dobře. Hele, ztratili jsme policajty, což je samozřejmě výborný a my se teda můžeme rovnou přesunout. OK, dámy a pánové, já už se blížím k místu, kde máme vlastně druhou akci a ta akce už je teda vlastně to, že musíme sejmout úplně toho nejvyššího bosse, co teď řídí celý Los Santos a měl by teď být s trošku menší ostrahou, jo, přesně tamhle je, dámy a pánové, jenže my ho nemůžeme sejmout snipou, protože se musíme zbavit úplně všech, co tam jsou, to je prostě podmínka, tam všichni můžou to převzít, takže má tam mezi sebou samozřejmě sekuritáky, ale úplně ty nejvyšší, co může mít, takže ty musíme sejmout, máme vevnitř 2 lidi, kteří nám pomůžou, takže infiltrace by měla být poměrně, aha, dobře, takže tady máme 2, 4, 6 sekuritáků, Kriste pane, kolik jich tady je. Jenom venku, vemte si, že tady to je jenom venku, no jasně, 8, 9, Ježiši Kriste, no tak to nebude úplně tak v pohodě, jak jsem čekal, ale vevnitř máme 2 lidi, takže by to mělo jít aspoň trošku líp. No ale počkejte, my se tam dostaneme, já už jsem si tady trošku předtím hledal jedno takové místečko, kde my bychom se tam mohli proplížit. A je to přesně tudy, je to vlastně přes pozemek tady souseda, dá se říct, jo. Tady vidíte, že jejich soused je nějaký multimiliardář, ale tudy, když půjdeme, tak bychom se měli dostat, jo, přesně sem. A tady odsaď už by to mělo být docela v pohodě, takže, nebo v pohodě, takhle. Odsaď můžeme takzvaně rozpoutat peklo a vidíme dokonce jeho hlavu, což je výborný, protože bychom ho mohli vyndat snipou a pak už zbytek se na nás totálně sesype, jako si myslím. Počkejte, co tudy to vzít? Aha, tak moment, tak tudy asi... Ukažte, počkejte, sakra, nemám nožíka, jsem chtěl tamhle toho vyndat jako ze zadu. Aha, dobrý, tak nic, tak tudy asi ne, tudy asi úplně ne. Takže já bych to viděl normálně na druhou stranu, vezmeme snipu, eliminujeme ho a pak eliminujeme zbytek. Já si myslím, že to bude strašný humbuk, jo. Nebo takhle, moment, tady na té hromadě to je možná lepší, takže pojďme na to a eliminujeme všechny, co se dají. Takže první samozřejmě šéf půjde, pojď, 1, 2, 3, my jsme brali 3 a bum, tak 1, 2 a 3, pojďme. Ne, sakra, teď jsem se netrefil, dobře, 3, OK, super, střechu máme pokrytou a teď už nám nezbývá nic jiného, než tady, bohužel, tady jsou nějaký lidi, prostě možná jsou nevinní, ale to já nevím, ne, to můžou být zase nějaký herci, kteří se s nima pečou, takže vůbec v žádném případě. Žádný kompromis teď dělat nebudu a teď se bojím, z jaký strany na mě běžej, sakra. OK, tamhle už vidím dalšího, ale jak vidíte, naši komplicové fungují, jenže tamhle ty krásně vůbec nebyl vidět. Byl pěkně zákeřný tenhle ten. Tak, tady máme dalšího a vezmeme si jinou zbraň, protože tohle to střílí tak jako podivně. A jdem tady někoho eliminovat. Počkejte, střecha, bacha, střecha ještě. Tak dobře, střechu nemáme pokrytou až teď. A tady to vypadá super, tady to vypadá, že naši kolegové zapůsobili a docela dost jich sundali, ale to podle mě ještě není vůbec všechno. A sakra, jde po nás pes, kterýho já samozřejmě nechám bejt. A tamhle jeden, tak pojď, chlapče. No jo, tak ty kráso, tak buď jsem strašný profík, anebo ještě všichni čekají vepředu, takže spíš bych řekl, že všichni čekají vepředu, jo, protože tomu nevěřím. Ale tady výborně zafungovali naši společníci, bohužel to mají nejspíš asi taky za sebou, no. Takže obětovali se pro nás a pro náš cíl, takzvaně, jo, takže držte, počkejte, tak co, je tady někdo, nebo není tady nikdo? Oni už přijeli totiž policajti, víte? OK, tady nikdo, tady to vypadá, že už nikdo není, takže jdem se ještě podívat asi dozadu. OK, dámy a pánové, tak sice muži v oblecích tady už nejsou, ale bohužel tady přijela teda policaj. OK, tak jsme tady zpátky, bohužel přijeli teda policajti, takže budeme se muset vypořádat nějakým způsobem ještě s nimi a pak jim budeme muset hlavně utíct. Ale bacha, to vypadá na hodně policajtů. No a máme 3 hvězdičky zatím, ale já si myslím... Sakra, počkejte, do prčic už je vrtulník, no tak to je špatný, počkejte, já bych změnil zbraň, vzal bych si těžký kulomet a pojďme na to prostě, pojďme by to, jo, super, dobré, oni vůbec nechtějí jít, oni jak mají ty vesty, tak jsou pěkně odolní ty policajti. OK, dobře, máme to tady docela teď obklíčený, ale vydržte, počkejte, už jdou 2, tak 1 a pojď 2. Ukáž, kde je, tamhle, dobrý, super, máme ho, nic, dáme, pánové, já to vidím na to, že prostě utíkáme, protože už nás obkličujou i z druhé strany a hlavně máme 4 hvězdičky, takže tomu utíct, to nebude zase tak jako jednoduchý, takže počkejte, já mám takovej unikovej plán jeden, jo, tamhle ve vedlejším baráku se vlastně můžete dostat ven zadníma vrátkama, ale musíme se tam probojovat, protože tady budou policajti, tak pojď, aha, bacha, tady nikdo není. A tamhle, pojďme, tak sejmeme tady ty 2, běžíme rychle, tak, já jsem možná nesejmul ani toho druhého, to je jedno, ale rychle běžíme, prostě rychle běžíme a v klidu, pojď Frankline a běž, úplně přímo, tak, tamhle jsou ty vrátka a doufám, že se teda konečně dostaneme někam jako dál, nebo dostaneme se hlavně někam ven. Tak sice tamhle máme nějaký auto, ale policajti tady byli dřív, takže si vezmeme jejich auto a vrtulník už po nás střílí a ty životy jako nenápadně, ale přece jenom ubývají, takže si na to musíme dát pozor a teď už konečně máme auto, takže můžeme někam jet a já bych to tady vzal doleva. Jako po silnici to nemá cenu, po silnici vás vždycky doženou, jo, a hlavně vám prostřílej gumy a bla. No, tak ovšem, ale tohle to jsem možná trošku podělal, no, dobře, tak tohle to nebyl dobrý nápad, možná jsem se mohl podívat, co je přede mnou, než jsem tam vlítnul. Ježiši, a vedle nás, jak je ten policajt mrtvej, no tak to je divný. Ježiši Kriste, vidíte to? On se k nám jakoby tulí, jo, je to takovej náš společník, dělá nám společník. OK, tady máme nějaký Lambo, takže to si vezmeme, nebo nějaký prostě super sport nějaký, takže to si rychle vezmeme a jedeme pryč. Ještě je blbý, že nám do toho začalo pršet, takže ta ovladatelnost toho auta není úplně jako ideální. A životy nám pomalu, ale jistě teda ubývají. No a počkejte, sakra, ježišmarja, no začíná se mi to zase vymykat jako z kontroly tohleto, protože se mi nezdá, že jsem úplně jako v pohodě. Tak, unikáme a vůbec teda nevím kam, sakra, s tímhletím se nepočítala, jsem chtěl někam do kopců utíct, ale to bohužel, no jasně, ještě tady narazím, no tak teď jsem měl štěstí, že jsem to vůbec přežil, protože kolikrát narazíte a jste hned mrtví, no, takže jdou po nás a před náma zase kolona, a sakra, dobře, doleva, pojď, doleva. Franklin, výborně, v klidu, ještě to vydrž, pak budeš mít klid a budeš mít na starosti celé město, neboj se, já ti věřím, že to zvládneš, tak pojď, prosím tě, pojď, a dobře, špatná zatáčka, tak to nevadí, a před námi zase další auto, tak trošku s tím něco musíme udělat už, no, to není vůbec dobrý, no jasně, a tamhle zase barikáda. Tak, tady prostě skočíme tady do té bohaté čtvrti a rovnou na pláž. A jdem se podívat, jestli tady něco, no jasně, tady nic nebude. A hlavně takhle, já teď chci utíct jako na vodu, ale tam jsou vlny jako prase, i když ty by mohly hrát teoreticky v náš prospěch, jo, tak, tady, no tak to byl aim jak blázen, tak pojď, Ježíši Kriste, kudy, no jasně, do šutru ne, Atlete, prosím tě, jeď, no tak, já už začínám být lidi docela jako nervózní, jo, protože, no jasně, a prostřelili mi gumu. No tak to je výborný. Já budu muset vyměnit auto. OK, takže teď se dostávám konečně k místu, kde doufám bude nějaká loď. Jo, jsou tam ty skutry, super. Takže rychle vezmeme skutra a musíme prostě jet odsaď pryč. Už zase jsem měl a tak 20krát na mále, jenže to bylo strašně dlouhý, takže to, kdybych vám dal celý do videa, tak to má tak 40 minut podle mě. Jako celý to nahrávání, co mám. Takže pojď, rychle na síšárka a jedem. Tak, pojď a jedem. OK, speedofile se to jmenuje, to mi něco připomíná, ale to nebudu řešit, OK. Vlny jsou zatím docela v pohodě, no ale půjdou po nás vrtulníky, že jo. Ajajaj, to není úplně dobrý. A teď jsme možná se střelili vrtulník. Tak dámy a pánové, unikáme aktuálně dál a musím říct, že se poměrně dost zvedají ty vlny a jako začíná to být docela velký masakr a hlavně jsem nevěděl, já jsem doteď nevěděl, že v GTAčku jsou policejní lodě, to jsem normálně nečekal, to pro mě byl objev století anebo nevím tisíciletí a bacha, Dobrý, teď nás neviděli, super, ale ty vlny tady začínají být jako fakt extrémní. Podívejte se na to, jak to tady bije. Pane bože, to je normálně divoký oceán, divoký moře. Ty krásno, no tak to je extrém, jako tohleto, podívejte se na to. Já se my jsme díky těm vlnám, podle mě ztrácíme i ty vrtulníky, jako jo, protože oni tady v tom nemůžou lítat ani. Jo, tamhle letí zrovna jeden a bacha, ty krásno, teď se musíme vyhnout tady té oblasti té lodě. A další, no jasně, další před námi, tady to je jak nějaká minihra. Ale dobrý, to vypadá, že ji ztrácíme, super. Docela nám vyšly zrovna vlny, že jsme se svezli a vypadá to dobře, dámy a pánové. Vypadá to, že jsme je ztratili, ale ty vlny jsou teda extrémní, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na like, sledovat Instagram, Atlet, YouTube, za 2000 odběratelů už bude, nebo followerů bude soutěž a to by bylo úplně všechno, mějte se krásně lidi a čau.